Ty vole, zase ráno. Ty vole, někdo volá? Haló, kdo to je? No, zdravím, tady Tomas. Mohl bych tobě přijít a naplánovat tu party v té pizzerii? Jo, klidně, přijď. Za dlouho tam OK. přijdeš? Za 10 minut jsem tam. OK, tak čau. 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 Čus. To byla dobrá cesta, nic se nestalo. Ne, zatím ne. Tak pojď. Tak co teda, zavoláš do té pizzerie ty, nebo tam mám zavolat já? Víš co, radši zavolej ty. Ano, myslím, že to bude lepší, když tam zavolám. Šéf bude na mě hodnější, doufám. Tak jo, tak já se zatím sednu na postel. OK, tak tam jdu zavolat. Dobrý večer, mé jméno je Mike Smith a chtěl bych se dnešně jako objednat pizzerii. Dobrý večer, na jakou hodinu to bude? Na 23. až 6. Omlouváme se, ale na 23. hodinu už máme tady objednávku, takže po 24. hodině do těch 6 by to určitě šlo. Ano, tak beru tady tu hodinu. Dobře, a jste si jistý, že to bude stát hodně peněz? Ano, a nemohla by tam být nějaká zaměstnanecká sleva, protože já v vaší pizzerii pracuji jako noční hlídač. Jo, vy jste hlídač, jo, Michael, vás znám, jo, tak takových těch, no, dáme vám určitě slevu. Ano, děkuji, tak kolik to tak vyjde? Tak bude to stát tak 220 dolarů. Tak to je... Zaplatíte převodem nebo na místě? Převodem. Berete PayPal? Ano. Tak vám peníze pošlu během půl hodiny. Dobře, naschledanou. Naschledanou. Tak co, objednal jsi to? Jo, musím to ještě zaplatit na PayPal. A co, máš ty lístky na to metro? Jo, tady máš. Díky. Já se schovám do kapsy. Někdo to zaplatí, nevíš náhodou, jakou mají e-mailovou adresu? Vůbec nevím, ale A jako... podívej se tam na internet. Jo, Freddy Fazbear pizza@gmail.com. OK, Jo. tak 250, 220 euro odesláno. Tak jdem. Jo, měli by všichni čekat u metra. Tak jo, tak snad tam budou. Potom se zamkni, ať tě nikdo nevykrade. OK. Tak co, líbí se ti nová hra Doom? No, jako hra to není moc jako dobrý pro mě. Já radši Mária. No, ale zase Doom. Je to dobrá hra, dobrá střílečka. Hoši, vstávejte. Sakra, vstávejte! Neřvi. Čuzoši. Tak jak Čus. se dařila cesta? Vidím, že moc dobře ne, když jste usli. Moc dobře ne. Máte aspoň lístky? Nemáme. Tak tady máš, takhle. Ještě Ik. ty, tak. Máte, dobrý. Tak jo, tak jdeme teda na to metro, nebo nám ještě ujede. Je moc pozdě, vidím, že tady nikdo ani ne, už není. Bože, bohle, Honem to už za to chvilku už pojede. dojede, máme pár minut. To hodně zno, tak je to je čistý. Šej, s kam mám vůbec jet? Tady odsaď asi. Vlak číslo 55 přijíždí na stanici 13 za 5 minut. Hej hoši, není to náhodou na opačné straně? Tam? Hele, Na ne, to schodiště jo. 13. Sakra. Ale máme ještě 5 minut, tak to pojďme v pohodě přejít. Tak jdem. Tak jsme tady. Já myslím, že tady budou ty animatronici. Vidíš, že nikdo není. Není tady Ano. Freddy, Chica, Foxy, ani Bonnie. Kámo, kam zmizeli? Vůbec nevím, tak se někam podíváme, ne? Asi ho odstavili. Ono tady jaký nic není, a jsou krát náhradní hlavy, tak vypadá. Je tady. Nikde Není to. nikdo? Sorry, out of order. Podívám se dovnitř. Ne, ani Foxy tam není. Jo, tady To není jsou vůbec oldboy. nikdo. Ani Balloon Boy tady není dokonce. Kde všichni jsou? Tady není. Serem na to, jdeme pařit! OK, jasně. Juuu! Tady máte! Díky. Pořádně Vyberá pijem. automat, ne?
Slyšeli jste to? Hej, taky jsi to slyšel? Šlo to z tamha. Hele, tak... Když za automaty, já půjdu tam do toho rohu. Jo. Hele, tady nic není. Já tady něco vidím v té tmě. Tak, počkej, já jdu za tebou. Já rožnu. Freddy. Mám se tam zase s tebou dostal. Jo, co to tu dělá? Moment. Hele. Kde je Lukas? Kde je Lukas? A proč proč je Freddy od krve? Hoši, myslím si, že nějak smrdí. Já mám jako chcánky. Fuj. Fuj. To je hrozný. Asi se to radši vezmu. Necháme ho tady, nebo si ho vezmem? Zatím ho tady možná necháme. No fuj. Vypadá to, že se asi nepohne ani. Je zarezlej celý. Tak ho tady radši necháme. Vizore, jdeme zase pařit, OK? Jdem pařit. Slyšeli jste ty zvuky? Znovu! To znova. Tentokrát z kuchyně. To fuj! Co to smrdí? Šika! Fuj! To je hrozný smrad. Smrdí po chcánkách Freddy, ty vole, co to je? Fuj, proč všichni jsou tak zakrvácení a proč tak smrděj? Fuj. To je hrozný. Tak myslím, že toto nebude tak skvělá party. No. Víš co, jdeme zase pařit. Tak jo. Počkej, jsi šitý zvuky. Zase, už po třetí. Tak Foxy. A vůbec kam zmizel Johnson. Bože. Ty vole, Foxy. Já rozsvítím jenom. Tak. Fuj, smrdí úplně stejně jako všichni, je celý od krve. Oh, zase. To je hrozný, já to nezvládnu tady. Fuj. Vole, kuchyně zmizely. A co tady je? Bonnie! A co tu dělá, jako všichni? Smrdí je od krve. Ježmarja, někdo volá? Haló, haló. Chtěl jsem ti tohle nahrát, abys věděl, co tady bude dít a věděl některé informace. Jako první ti můžu říct, že máš práci, co jsi měl já dříve. Končím práci na začátku týdne, asi vím, že to musí být zdrcující. A jsem tu, abych ti všechno řekl. Většinu. A říkám ti, že se nemusíš ničeho bát, budeš v pohodě, uvidíš. Pojďme se teda podívat, co tě čeká. Jako první tady máme text od naší společnosti, je to nudný, víš? Tak poslouchej. Vítej v pizzerii Freddyho Fazbeara, místo magické pro děti, tak dospělé, kde fantazie nikdy nekončí. Po zjištění úrazu či smrti bude hlášení osobní údaje do 90 dnů a co to, nepřečtu, bla bla bla. Asi to zní špatně, co? Řeknu to svými slovy. Animatronické postavy se chovají trošku divně než přes den. Mají v sobě zabudovaný čip, co jim umožňuje trošičku pohybovat, ale neboj se. Všechno to začalo v roce 1987, kdy roboti všechno museli zpívat dokola, což by se mi asi fakt nechtělo. Hele, pomalu budu končit, zkrátím to. Nalevo a vpravo máš dveře a světlo. Stačí je zavídat a rozsvěcovat. Když bude u tebe někdo, nezapomeň, že máš energii zvanou Power. Šetří, protože když ti dojde, přijde k tobě Freddy, začne zpívat tu písničku a zabije tě a narve tě do kostýmu Freddyho Fazbeara. Ale fakt se neboj. Nemusí se to stát. Já končím. Měj se hodně štěstí. To si děláš, prdel! Pokud je toto všechno pravda, tak oni mě budou chtít zabít. To ty vole. Já nevím, a já se asi podívám na kameru.
To si děláš prdel, už je tak jenom Freddy! No to si děláš prdel! Kde zmizely ty mrtky ostatní? Podívám se teď do strojovny. No to si děláš prdel! On se sem pohl! To není možný! On mi říkal pravdu. Tak to jsem dost prdeli. Tyva, tady nic nevidím, ale si jim tady jakýsi hluk. Když budu mě tady bude čika. Ach jo, ty vole. Začali se hýbat, tak já jsem prdeli. Ještě se pro jistotu podívám jednou, jestli se nepohl Freddy. Jáš prdel, už aj Freddy zmizel. Podívám se na hajzeli. To snad ne. On už je tam. Pak ty jsem hodně prdeli. Doufám, ty vole mě nezabijou. Šik! To si děláš prdel! Čika už se není. Ale radši bych ty veře vůbec neotevíral, nemám energii. Foxy si zpívá. To je v prdeli. Ale jakože krásně zpívá. Kdyby se mě nesnažil zabít, tak bych mu to i pochválil. Ty vole, tato kamera jak je rozbitá, nebo co, že tam nevidím vůbec nic. Já se radši rožnu. To si děláš prdel! On už je hajboný tady! No to mě poser. To je vajzlo, to radši zavřu. Podívám se, tady nahoru nikdo není. Klid. Nebo jsem se radši na kamery. Díváš, prdel, Freddy už se pohnul. Takový kousek je ode mě. Musíš dávat fakt pozor. Ne, Foxy! Foxy zmizel! Rychle se pojďme na chodbu. Co děláš, prdel, Foxy zmizí, musím to zavřít. Asi smrtě musíš uvříš, je rychlejší. Pomalý, co? A mě neváš. I když vím, že jsem tě teď asi nasral, když tě zabít ještě víc, ale to je jedno. Cože, 30% to nestíhám. Tak jdi pryč. Jdi pryč, já tě nechci tady, Foxy. Nechci tě, ach jo. Jestli to, jak to budu mít zavřené, jak mi dojde energie, to si děláš prdel. Většině, 5.40, už jen posledních 20 minut a končí to. A kolik mám procent? 29, to stíhám. Cože, Balloon Boy? Co on tu dělá? Sakra, tak teď jsem v prdeli. Cože, jenom 5%? Ah, Balloon Boy! Jenom 5%, on mi to sebral ty procenta. Svině mrňavá děcka. Ještě 10 minut do konce, už jenom 9. To mě poser, to nezvládám. 1%, ne! 6 ráno, jo! Já jdu pryč, to nemám cenu. Budu ani sekundu. Tady já si zmrdy seru, tady už nic pracovat nebudu. Počkej, hodiny. 10 sekund do 6. Ne, prosím, nejde, ne!